to víš, jo. No, sem dostřelíš ty kriple, vole. Čuk mě jebeš, ty vole. Jo, ne, to není tak, to odráží tady, vole. Prosím, moc to červená, vole. Por by tam ještě měl být, jo, v tom zeleném. Už máš prostě displej? Ale to nebylo kuličkou. Nemáš. Takže máš. No mám, ale nebylo to od kuličky. Přímo na 12. Na otevřeném prostoru. On po mně. Takhle? My jsme se dostali k příkopu. A kde je schovaný? Jo, tamhle. Už ho vidím. Ale je tam sám nebo ne? Ale vidím je sám. Já vidím jednoho a tam je to vlajka. Jeden je přímo za tím, nebo prostě, jak si říká na těch 12. A doufám, že to neobejde on. Taky. Protože bychom se střetli. A sednout si na ten strom, víš co? Takový dobrý. Já ono vidím přes tu vetřenou masku. Já zatím nikoho nevidím. Ale mohli bychom to tady obejít okolo těch stromků a vyšli bychom dole na cestě. Hele. Až se mu to nedostřelí. Ty máš dobrý, že tobě to tam dostřelí. Já nevidím kuličky, tak nevím tam střílem. Tobě to nelítá úplně rovně, nebo prostě to. Jo, to je na nějakou další. Jo, dostřelí mu to sem. Padalo to vedle mě. Když to vezmeme tudy, hele, v tom lesíku, že bychom se jako našli, bychom do té cesty. Na cestu bychom vešli. Nejdem? Já jdu první. Tady bychom si měli obejít. Ale tady bys ho mohla vidět dobře, když se tady koukneš. Přímo tamhle jsou 2 nebo 1. Vidíš ho tam? Tak ať je nesestřelí od někať. Pod náma jsou lesí. Já myslel právě, že holky Airsoft nehrajou. A jak vidím, tak jo.
je dostat se blíž, no. Ale v těch kopřivách by ses možná dostala blíž, ale ono je zase riziko, že on by... Kdyby... Tak zkusíme jít tady tou cestičkou a myslím, že narazíme na tu. Jako vyjdem na cestě u Kravína, u toho baráku. A už ona zví. Nejdem tam? Hele, tady kdyby si slehla, tak ho možná sejmeš hned, protože tady je to vyšláplý. A on by tě možná neviděl, když si lehneš. Tak by tě ani nespozoroval. No, ale tady je hodně vidět, tady kdyby si, no, a tam si zase hodně vidět, kam to zmizel. Jo, tamhle, tam furt, ale otočený zády, myslím. Je tam furt před náma. Ale teď on se asi sehnul. Já ho teď nevidím. Doufám, že mi to natáčí furt, tyva. Eddie je u nás? Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Já jo, zbraň ne. Ty krávo. Ale tady, když to už šrubuješ, tak bys tím mohl povec, ne? To tam znamená. Jo, to je naštoup. Máme tam snajpera. Tak jo. On si to ulomil. Tu ten hořejšek mu takhle jako vypadl jsem s tou optikou. Jsem to takhle vyto. Protože jak zakop, tak. Přeslát? Jaký plán? No takhle, musíme jenom takhle. Je tam furt? Jo. On hlídá tu vlajku, ne? Je tam nehodně. Vezmeme tu větričku, abych tam viděl. Jo, je tam. Ještě, že on nemá snajperku. To mi neví, kde jsme. Neví. No tamhle ještě. Jeden je čili, že střílel takovou svíci. Suchý měl takovou, jak to máš takhle a takhle, víš, jak tam máš takový ten pérovej na ten zásobník, jak ho můžeš takhle zmáčknout. Takový ten. Jo, myslím, že jo. Takovej vybledlé zelená, tmavě zelená, taková vypadá. Mně se to taky líbí. I tu takhle. Máme všichni VS10, já neznám nikoho, kdo by měl tuto. Já když koukám na Bratrstvo neohrožených, tak ten sniper měl přímo úplně stejnou. On měl úplně stejnou a dával. Američan, no. Bratrstvo neohrožených, tak on měl úplně stejnou. Dalo si headshoty. Ty vole, ale... On vole, fakt nevíš to. Tak počkej, tak jdeme ještě dál. Ale tady, kdybychom vylezli, tak on nás hned skorobí. Protože oni jsou schovaní hned před náma. Hej, pach. Hejbej se. Už ona se sní. Jo, ví.
Kdybych měl to Gčko, kdyby se neucpalo, ale. To dostřelí až tam. Já dřív chtěl taky snajperku. Ale dívej, on si nás obejde. On šel do toho lesíka. Vůbec nevím, kam cílem. Zkus ho víc zaměřit. Musím vidět nejse. Oni jsou v tom stromu. To jsem myslím, že dostal. Dobrý, jo. To je v tom černém. Bacha, bacha, bacha. Přijde odsad. No, když půjdeme tudy, tak uteč. Takhle to celý oběd. Kudy? Hej, tudy. Tam. Pokračuji, jo, tak se. Prostě nemůžu. No, ale tudy už nevím kudy. Ale za náma, je za náma. Osoj. No jo. Já už nevím, když byl za náma. No, tudy asi tou cestou tady. Dívejme.
ale hráli jsme dobře. Daj no.